Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z pirátského Pixel Piracy a my máme novou loď. Novou lodičku máme tady pod palubí, ty pavučiny nějak zlobějí teda, co koukám, protože jsem tam nasázel tolik těch lamp, že jako světla je tam dost, ale přesto tady v rozích se tvoří pavučiny, tak snad nám to nevytvoří pavouky. Kanon jsem dal do podpalubí, tak doufám, že bude moc střílet, protože mám takový pocit, že jsem někdy narazil na něco jakože ve stylu okýnko pro dělo, nebo nějaký otvor pro dělo, tak snad ho tam nemusím mít. Snad to bude střílet i takhle z podpalubí. Pokud ne, tak si asi zničím loď, no, uvidíme. A jo, nahoře tady máme posádku. Tady osm strašně drsných pirátů a máme tady nějaký jídlo. Podívám se, jestli kolik mám ještě jídla. Mám nějaký ryby, tak ještě dáme nějaký ryby sem. Ať to uvaří kapitán, protože žerou teda neskutečně hodně. Snad nebude třeba nějak střídat potravu, aby měli nějaký různý variace. Každopádně trošku nebezpečný je to tady s těma. Já si to ale stlumím, protože mám taky pocit, že jsem to zesílil. Ne? Zesílil? Jedno. Tak. Každopádně je to nebezpečný trochu s těma bobkama, jak vystřeluje tady Lillian a ten druhý uklízeč. Kde vůbec druhý uklízeč? Valu. Tak teďka, než jsem začal nahrávat, tak mi to málem zabilo kapitána, jo. Přesně kapitán tady stál, zasáhl ho bobek letící, kapitán se odrazil takhle na kraji lodi a stál tady kousek od toho kraje a málem spadl do vody, takže málem jsem ani nemusel nahrávat a byl by konec. I když vlastně nebyl, no, bych si to znova nahrál, no. Na to furt zapomínám, že to jde. Ale i přesto jsem si tady postavil takovou jakousi stěnu, tam pak to dodělám ještě s takovou kajutu, dělám tam kapitánskou, něco takového, uvidíme. Zatím nejsou prachy na nějaký další zařízení. Takže světová mapa, tady máme piráty, tak jdem na ně. Půjdem na ně, jasně uložíme. By mě zajímalo, jestli ten hardcore mod, jestli se liší opravdu jenom v tom, že se to nedá ukládat, anebo jestli tam je ještě něco jiného, jestli to je těžší, asi jo, asi to bude nějaký větší, asi bude nějaká větší obtížnost, no, na to se ještě rozhodně necítím, to by byl trochu masakr. Tak co tady máme, docela dost pirátů, tak schválně, jestli Lillian půjde ke kanonu. Hele, Ty běž sem. No, ona kadí a nejde dolů. Hele, Lillian. Běž dolů. Tak. A, střílí to skrz. Dobrý. Zásah, tak. Uděláme to jenom takhle. A Lillian půjde pryč. Běž. Ona nejde pryč, samozřejmě. A, už jde. Ne, nejde. Táhni, babo. Běž, ne, běž pryč. A na to vystřílí prostě všechno. Tak jo, no, tak se to asi nedá nějak ovládat ručně. Tak všichni na palubu, vy psi. No jo, jenže tyhle si. Tak to bude zajímavý s tím podpalubím. To bude teda rozhodně zajímavý s tím podpalubím, protože protože oni mi tam nechtějí chodit. Ach jo, co jsem to postavil za loď, pro boha. Co jsem to postavil za loď? Všichni na palubu, cházko. No, hurá, na ně. Ten jsem tam zasekl. Hele, ty nemáš bojové zkušenosti, ty musíš nahoru. Už jsem myslel, že mi někoho zranili, ne? No, tak to koukám, byla docela paráda. Takže kapitán, šup. Šup. Všichni sem, kapitán tam, bude to pozbírat. Kdybyste se to mohli naučit sbírat vy. Lenoši.
ještě něco, tady ještě projdeme tady k tomu. Tyjo, těch peněz tam bylo docela dost. 3 kila. Paráda. To je nějaký žralok, tak... Že mě jako nesežere. Co tady máme dál? Grindstony, looter cap, nic zajímavého. Hele, ty oni jsou zase bez morálky, to je hrozný. To je hrozný. Plunder. Tak, jenom 30 zloťáků, tak to opravdu snížili. Jak to, že jsou bez morálky? Bazil, no Bazil je Bazil, no Bazil nechal stát. A Garland. Garland je taky z nějakého záhadného důvodu. Všichni už se zase blíží, už zase bude muset jít do města nějakého, to je hrozný s nima už. Já si tam koupím asi ty kitky, no teda, jakože oni mají zlepšovat tu morálku, tak... Ale i neutrál, ostrov. Že bychom zkusili na nějaký ostrov zbombardovat. Tady je taverna, tady není taverna, tak tam se nedoplním. Jedeme dál, jedeme dál. Najdeme nějaký. Zkusíme vybombardovat tady ostrov, jestli tam teda bude. Vyšleme nějakého chudáka na průzkum, který je tam naláká na ten kraj. Ale už to je nebezpečný tohle, to teda. Já to tady musím nějak... Nějakým zabránit, aby tam lezli blbouni. Co to je? To jsou kostlivci. Kostlivec Shelton. Kostlivec DeAngelo. Ike. Darnell. Darnell! VM. Tady jich je. A tady je bedny. Tady jsou bedny a truhla. Hele, tak jo. Kdo má nejvíc života? Jak se jmenuje ten nový? Woodrow. I když já nechápu, jak to, že mu to kleslo. Mám taky pocit, že mu to zase kleslo. Klesá to morálkou, nebo čím to klesá? To nepochopil. Měl 87, když jsme ho kupovali. Teď už má jenom 50. To je hrozný. Čím to je? Jo, no ty tam nepůjdeš, ty jsi strašně pomalej. Půjde tam Woodrow, ten je novej. Tak, Woodrow. Já bych je potřeboval nalákat všechny sem. Ale jako všechny. Všechny. To neudělám, oni ze zadu nepůjdou. A já se bojím, že když tam vlezu s pirátem, tak oni mi ho potopí. kdo to je? Valu, toho ne. A tak jo, tak dáme Valu. Tak, ale zautoč na něj. Pojď zpátky. Jdou? Je to vůbec nezajímá. Je to vůbec nezajímá. Oni ho tady zmasakrujou. Rychle pryč. Da, ty cože? Kdo umírá? To je ten novej. Sakra. Proč všichni jdou hnedka daleko? Ne. Ne, uteč. Dobrý, tak. Všichni pryč, rychle všichni pryč. Lilian, utíkej. Tak. Dobrý. Hezky jim to tam nakuř, Lilian. Pau! A kam střílí? Jo, ono to střílí na celý ostrov, no tak to je paráda, to jsem si mohl myslet, no. No ale mohla bys taky střílet tady, sem. Tak to zvystřílela. Ach, jo. Dělej, znova. Kam neseš to hovno, vyhoď ho a... Ne, střelej sem. Dobrý, tak aspoň jednoho. Teď sem. No, vedle. Sem. Na ty dva. Se nedá nějak ovládat, to je hrozný. Ah, zásah, výborně. No. Tak dostali docela na kokos.
ještě jich tam teda pár je. Já bych rozhodně teda asi měl někoho vyléčit. Takže Lilian. Mm-hmm. Čiže máme tolik těch věcí, takže takhle. Kdo to je? Bazil. Bazil je v pohodě, Roland je v pohodě, Garland je v pohodě, Valuje. Co na tom blbě? To mu zvedne morálku, to nechci. Hlad mu to zvedne, no, tak to taky nechci, ale to nepotřebuju hlavně. To není třeba zvedat jim. Takhle to zvedneme aspoň. Ten 33 Woodrow jenom. Woodrow má jenom 33. Bych mohl použít elixír, ale to je zase... To bych o 3 přestřelil, to je zbytečný. To je zbytečný, to je nahlad. Použijeme tohle, tak. A tohle doplníme aspoň. No, ten je na tom docela blbě. Chance, novej. Hele, ale má hlad, tak to je dobrý, tak mu aspoň zvedneme takhle ještě. Tak. Ještě někdo na tom blbě, ne, to je všechno. Tak jo, pojďte nahoru zase, vidláci. Všichni nahoru. A na ně! Jo, tady nějak problikává. Zaptaja! Ježišmarja, někoho zabije, je Lilian. Lilian to schytává. Dáme jí elixír. Dáme jí elixír tady. A dáme jí tu plátovou zbroj. Bude dostávat menší damage. Kdo to ještě schytal? Chance pošleme asi zpátky. Kde je ten blboun? To je tady tenhle, že jo? Kapitáne, běž bojovat! Tak. To je hrozný tady, musíme to nějak... Zabili nám někoho? Nezabili, dobrý. Jak jsme na tom? Lilian je zase v háji, Lilian to doscha... To je hrozný. Tady, zapte ho. Zapte tohle parchanta. Tak. Tohle taky. Výborně. A zapte tohle. To už zase začíná být trošku napínavý. Ježíš, ne. Ne, dobrý, fuj. Už to zase začíná být trošku napínavý. Tak jsme porazili. Pane, jo. Tak to bylo zase po dlouhý době něco pořádného. Po dlouhý době pořádný souboj, teda. To jsem myslel, že o někoho přijdem. Posádka. Lilian, vyměníme zase tu bojku. Nechci, aby se mi utopila a teď nepotřebuje záchranný kruh. No, tak to bylo teda něco. Ale tady je banana tree, ale oni nefungovali nějak. Oni furt nefungujou. A nebo je na to potřeba něco speciálního. No, takže... truhlu. Já jsem si tady mohl někoho... Doufám, že nikoho nezabili. Ne, dobrý. Už to mám fakt jako paranoju to z toho... Z těch bobků, jak házejí a jak může někdo spadnout snadno úplně do vody. Takže, tyjo, prachu máme hodně. Na dalšího kanoníra dělo to ještě nebude teda zatím. No to jsem si fakt měl někoho přinést s sebou, protože to půjde pomalu. Ale máme tady elixír. Kapitán bude dostávat teda těžký zkušenosti, no tak budíš. Je to kapitán, musí být nejzkušenější, ne, že jo? By jinak nešlo. Všichni mají zatracení nízkou morálku a já budu muset dojet včas do nějakého města s tavernou, aby se doplnili, jinak jim budu muset zaplatit, což teda opravdu nechci. Platit jako ne, ale
Ale město. Super. Tak jo. Snad tam bude to, snad tam bude taverna. To by byl docela pešek, protože to bych musel jet hodně, hodně, hodně dozadu. To nevím, jestli bych stihl, než by jim to spadlo úplně na nějakou nulu nebo na něco. A Bůh ví, co pak začnou dělat. Jestli se obrátí proti mně, oni přestanou určitě poslouchat, to je jedna věc. Pak tady je nějaký zhurun hamaracek. Racek zhůru nohama. Wow, někdo už je... Oni jsou pekelně naštvaný teda. No to jim... Jak to, že jim to klesá tak hodně? To je nějaký super rychlý. Proč? Ale jednak... Dáme tam teda jídlo nějaký zatím. Než přijde ten kapitán, tak ono... Běžte se nažrat. A než přijde kapitán, tak tam dám ještě nějaký ryby. A on to uvaří. Food, ryby... 24 ryb, tak to je krásný. Tak. No, přesně tohle, ne! Ne. Přesně o tom mluvím. No do háje. Ty krávo jedna blbá. Teď jsem ještě před tou bitvou, ne? Ty vole. Třeba to bude snažší o něco teďka. Třeba to bude o něco snažší. Ty vole, to je blbá. Jak udělat, aby to házela jenom jedním směrem třeba? Ty vole, nechápu. To prostě nepochopíš. No, tak tady nejsou kostlivci, ale je tady spousta pirátů. A spousta silných pirátů. Jsou tu ústřice, je tady truhla, ale ty jsou silnější, než byly ty kostlivci teda. Ty jsou o dost silnější, než byly ty kostlivci. Každý má tak o 10-20 HPček víc. A mám takový pocit, že jich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak já nevím, ty jo. Já nevím. Tohle zabijou chudáka úplně. Mám je tam vystřílet prvé? To jim moc neudělá zase, ale... To dělo. Ach jo. Ta blbka jedna mi to zavařila teda teďka. Tak jo, jdem na ně, tak jim to tam... Pořádně jim to tam nakouříme, ty dělový koule. Hlavně ale uhněte, blbci, z toho. Stojíte v palebném poli, jestli vůbec na něco se takovýho hraje. No, tak první minula, to je paráda. No, jako moc jim to nedělá, no, abych pravdu řekl. I když ono to chce nějaký přímý zásah, no. Střílím kraby, tak to je super, no. Tak jsem si koupil jsem si kanon, abych střílel kraba, tak to je paráda. Ale mohl bys taky střílet na někoho jinýho. To už jako bylo všechno, jo. Tak to je skvělý, tak ona vystřílela 10 nábojů a... A mám z toho jednoho zraněného piráta a dva zraněný kraby, no. Ale to musíš někoho trefovat. Tak oni se pohnou vždycky o kousek a... Ach jo,
No, tak dobrý, tak je po... Tak mám po kanónu zase. A všichni jsou v pohodě. Ty bláho. Kašlu na to, jdeme. Jdeme, všechny zabijeme. Zapte je! Zapte je! Kam jdete? Ježíš, oni jdou všichni na kapitána, no tak to je skvělý. Tak posádka projde kolem nepřátel a nechaj... nechaj nepřátelé, aby zabili v klidu kapitána, no tak to je paráda. Ježíš, kdo to tady umírá? To ne, tohle je špatný. Tohle je špatný. Tohle nedopadne dobře. Někdo umřel, někdo z našich. Valu je na tom bledě. Valu dostane elixír. Kapitána povoláme zpátky do boje. Protože by se měl teda zapojit taky. No, já nechci prohrát, zase to nahrávat. A, to je můj! No jasně, byl ten idiot. Tohle je špatný. Tohle je hodně špatný. Soustřeďte se na jednoho... Tohle mě štve, tohle ovládání trochu. Tak, z tohohle zabij. Tohle zapůj. Zapte ty slabý šmejdy. Tak. Ježíš, doufám, že ten blbec nebojuje s prutem. Ne, tenhle ten. Ježíš, který to je? Tenhle. Ne, dobrý. Tohle, kdo potřebuje valu zase na tom špatně. Má hlad nějaký, no tak mu dáme tohle. A tohle, tak. Dobrý, tak jo, to by šlo. Wow. K. Přišli jsme ještě o někoho? Ne, přišli jsme jenom o toho blbouna novýho. Tak jo, to by šlo. To nefungují tyhle věci už. Vypadá to, že už ne. Tak máme pár nějakých tady prašulí. No, tak to nefunguje, že jo. Takže tak. Co vy tady? Hele. Zapte ty kraby aspoň. Ať z toho máme nějaký maso. Tak to je takový, jo. To mě trošku naštvalo dneska. Trošku mě to teda naštvalo. Protože jsem doufal, že by se mohlo zadařit víc. A ne, že teda úspěšně zautočit na nějaké... Ne! Ty vole. No a teď ještě zautočí na toho... Na tu kočku, nebo co to je. Hele, dobrý, máme tu. Ne, hele, tyjo, běžte už pryč. Už jste toho tady natropili až moc, teda. Pravdu. Tak, perlu máme. Teda, to jsem myslel, že se zadaří dneska víc, ne? Udělám útok na ostrov a... Zabije mi, Lilian Bobkem mi zabije kapitána. A musím jít znova na ještě těžší ostrov a přijdu o piráta, no tak to je skvělý prostě. To je paráda.
Tak, aspoň nějaký masa, který jsme teda použili, tak se nám vrátili teďka. Ty běž zpátky. No. Ježišmarja, tyjo, zkus ty blbko. Zkus ho zabít znova normálně. No, tenhle je chytrej, Valu je chytrej prostě, ten to hází aspoň na druhou stranu. Ne, ona to hodí přímo jemu do ksichtu, když leze tyjo po provoze. takže co, jak jsme na tom? Morálka špatná. Jo, ship setup. Třebuju jídlo, nasadíme jídlo. Tady kapitán bude vařit jak o život. Všichni budou žrát. Takže, a my pojedeme, protože potřebujeme morálku, tak pojedeme tady do toho města. A budeme se modlit, aby tam byla nějaká pitomá taverna. Uložíme to, no, přišli jsme o piráta, co se dá dělat, ale nebudu to nahrávat po každý blbosti, co se stane, to by zase nebylo jako úplně extra nějaký zajímavý. Tyjo, tak nějak se mi tady začínají srocovat hradci. Já nevím, se zkouší, jestli nějaký planking nebo co, ale... Jo, taverna, dobrý, super. Tak jo, všichni táhněte. Dělej, vypadni, Garlande. Idiote. No, piráti pitomí. Běž se vožrat. Naštvi mě. No, dělejte, nachlastejte se. On se nám bude chtít zaplatit normálně. Tak to je už špatný. Tak to je špatný, takže... Nazdar. Parchante. To je hrozný teda s ním. Tak, a jdeme do toho, jdeme s kapitánem do obchodu a něco si pořídíme, nebo spíš něco prodáme. No, ale to už... Ježíš, on ten... Bazil je taky, on je vlastně... On nechlastá. No, skvělý, takže... Takže jsme vydělali za dnešek 200 a přišli jsme ještě o piráta, takže jsme víceméně tratili. Paráda, no. Tak jo. Tak já vám děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. To bylo opravdu hrůza. Jako, nikam jsme se neposunuli, což mě strašně mrzí, jako. Už to vypadalo totiž, že půjdeme nějak dopředu. Že už teda jsme v pohodě a našetříme prachy a půjdeme dál, budeme mít další kanon. Ale jak se zdá, tak prostě na ty ostrovy ještě úplně nejsme nějakým způsobem vybavení. A musíme objíždět ještě setkání s piráty, který jsou pro nás snažší a jdou zabít poměrně lehce. Je z toho slušná odměna a hold, musíme šetřit na novýho kanoníra a na nový kanon, abychom pak mohli na ty ostrovy a pořádně tam vybombardovat. Vzhledem k tomu, že ta naše neschopná posádka je v boji na blízko docela špatná. No. A když je nezabije nepřítel, tak se zabijou sami bobkama. Tak jo. Já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.